Krištof Kolumbus, jméno mé. Chci doletět do Indie. Ježiš, co mi to zase napadlo, teď já nemám letadlo. Chci doplout do Indie, je to cesta daleká a jen pravého dobrodruha láká. Ale je to cesta strastí. Pozor, ať neskončíš s pastí. Ale projev mi trochu důvěry a nedělej ukvapené závěry. Má hlava je přec plná nápadů, vyrazím ze západu. Ze západu? Praštil tě někdo dozadu? Na hlavu si, víš vůbec kdo jsi? Kde je tvé místo? Zvláštní, že za mnou jdeš tak najisto. A myslíš si pak, že ti dám jen tak? A dáš? Na co ty to nemyslíš? Peníze mám na mysli. Tak mi to vyčísli, třeba si to rozmyslím. Nech toho zbytečného přemýšlení, udělám ti pomyšlení. Neuděláš, koukám. Nechápete, o co přijdete, když novou cestu neskusíte, byla by rychlejší. A co více? A co víc? Co víc? Obchod s Indií bez hranic. Opravdu? Ano. To se mi nezdá reálné, o nic víc. Tak to bys měla přemýšlet víc. Přemýšlet bez hranic, říkáš? Stejně jako obchod s Indií. Tady je ta žádost. O, nepovídej. No tak dobrá, přesvědčil jsi mě. Jen si jeď. Přijdeš o hlavu, zklameš-li mě, na tebe věd. A tak se svolením královny jel jsem na západ na humny. Do Indie mě srdce táhlo. Co by se tak pokazilo? Zem je přec kulatá. Zem je přec kulatá, to je fakt. Mělo by to fungovat. Avšak nový díl světa jménem Amerika, královně, ať to nikdo neříká, my svojí existencí, a to s šancí jako při hodu mincí, udělala malou čáru přes rozpočet. Kdo by to byl řekl? Že já. Že jsem se já, Krištof Kolumbus, tak hrozně spletl.